Srdečně vás tu vítám na naší Husitské teologické fakultě, která je součástí Univerzity Karlovy již 25 let. Naše fakulta se nalézá 3 minuty od stanice metra Budějovická. Naši studenti i naši pedagogové vás zde rádi přivítají. Naší fakultou vás provede náš nový student hasič. Ptáte se, co můžete studovat u nás na Husitské teologické fakultě? Protože jsme Husitská teologická fakulta, tak je zřejmé, že u nás můžete studovat teologii. Jak husitskou teologii, tak například pravoslavnou teologii. Ale nestudujeme tady jenom teologii, jak se mnoha ostatních studentů z ostatních fakult Karlovy univerzity domnívá. Je to i například filozofie, nebo u nás můžete studovat judaistiku, religionistiku, sociální a charitativní práci, nebo sociální pedagogiku. Je tady i obor, který se nazývá NAP a znamená náboženství, etiku a filozofii se zaměřením na vzdělávání. Poté v magisterském programu už je jako učitelství. To je asi vše, co u nás můžete studovat. To je naše aula, kde se mimo výuky konají taky naprosto parádní party, různí oslavy s hromadou svařáků a jídla. Příležitostně se tady koná i čtení mistra Adamusa. A mimo to, přímo tamhle proti jedna hospoda, tamhle za domy druhá hospoda, se chodí na naprosto samozřejmě intelektuální setkání lidí napříč všema ročníkama. Je tady vážně jako příjemná taková rodinná atmosféra. Jezdí se na hory, jezdí se na seznamováky a pořádají se akce všeho druhu. Můžeš vyjet například někam na Erasmus, který ti nabízí naše fakulta. Třeba do Finska, Estonska, Dánska, Slovenska, Německa, Itálie, nebo do Paříže, na Sorbonu.